No, velké téma toho zápasu byl taky Mojmír chytil. <coughs> Hodně se o tom psalo, jestli už je ve slávi, byl na lékařských testech, ty dopadly dobře, ale nastoupil za Sigmu. Měl z toho zamotanou hlavu, Mojmír? Neměl, neměl. neměl jo. Byl, jako na nás působil dobře, myslím, že ta komunikace, on se o to odstřihnul, nechává to vlastně na agentuře a na klubech, takže jako Mojmír je vynikající kluk z charakterově, takže já, my jsme neměli pocit, že by byl zamotaný. No, ale přestupové okno je otevřené až do půlky února. Ano. To znamená, že dokud to nebude ukončený to okno, tak je to 50 na 50. A je dobře tady v tom příběhu, že Slávě vyhrála 5-1? Že by ho nemuseli tolik chtít a potřebovat? Já si myslím, že ne. Já si ne? myslím, že ta Slávě pracuje přeci jenom trošku jinak, takže si myslím, že ne. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.